Jirka a dneska tady další videjko z Minecraftu, dneska tady se se mnou Martin. Ahoj. Dneska tu máme další simulátor konečně po nějaký tý delší odmlce, co jsme teďko po Vánocích nějak plus minus měli s těma simulátorama. Konečně jsou nový simulátory a dneska tady máme weightlifting simulátor, teda konkrétně simulátor toho, že budeme zvedat nějaký těžký věci a budeme posilovat. Takže konečně jsme si tady s Martinem řekli, že jo, když už neposileme v reálu, tak aspoň v tom Minecraftu, že jo? Přesně tak. V Robloxu mě to nějak extra nebavilo, to zvedání, teda jako nějakých těch těžkých věcí, že tam furt jenom klikáte, jenom takhle furt to tam takhle zvedáte nahoru, což bylo takový naprd, co si budem. Ale v Minecraftu by to mohlo tady docela zajímavý, protože tady to zvedáte tím stylem, že dáte shift a pravým tlačítkem na to kliknete, tím to zvedete a pak zase pravým tlačítkem to kliknete a zase to dáte dolů. Jenom mi tam trošku do toho nejdou tady ty hranolky, jako když máme posilovat, tak bychom asi reálně měli jíst něco zdravýho. A tak co? Hranolky jsou zdraví, že jo? Přesně tak, velice. Ano, nejvíc total. No samozřejmě máme tady pety, které nám budou pomáhat v tom zvedání určitých různých těžkých věcí. A máme tady tři zóny, konkrétně tamhle jednu zónu. A potom tamhle, tahle ta zóna, nevím to jak posilovna v podstatě. To je posilovna, vypadá to. Nebo nějaká tělocvičina. No, a pak je tady, co je tohleto? To je jako nějaká ulice? Asi to vypadá na ulici. Jasně, já už to chápu, my potom budeme tak silný, že budeme zvedat auta. Jo, takhle, tam to bude... To bude. Nevíš co, tady budeme zvedat nějaký hračky, tady budeme zvedat činky a tam budeme zvedat auta. A tady budeme zvedat koruny. No, ale pozor, k té koruně, tady do téhle bariéry, můžeš jít, až pokud budeš mít 550. level, buffness, což nevím co je, ale evidentně asi 550. level síly, jakoby v podstatě. Takže to bude celkem jako ránec. A dost mě zajímá, jestli tady bude ta funkce, jak máte prostě v těch simulátorech, že se vám budou buď zvětšovat ty svaly, anebo jestli se budete sami zvětšovat, jako celá vaše postavička, protože jestli to tak bude, tak to bude top. No. Uvidíme. Teď jsme to vrhnout lidi, pokud se vám bude líbit, jak to znáte, když tady bude klasicky třeba dejme tomu nějakých těch, řekněme, 1000 lajků, tak to bude fakt paráda a jdem se to pořádně vrhnout. Jo, Martin, asi, jo, dej. Klikni to. Počkej, já reálně jsem stejně velký, ale moje kamera je, že jsem miniaturní. Máš ocas. Ty máš taky ocas. Ježiš, no tak to je divný. Dobře, počkej Martin, pojď sem. Tady vidíme všechno, co tady máme. The muscle building items in room 1. Takže máme tam teda hračku, jako nějakou tu tříkolku, pak tam jsou nějaký jako hračky, nevím co to je, a pak je tam nějaká obří kostka. Počkej, takže co to je? O, jak to vzal? Jak to odhazuješ, co? Počkej, ty to musíš odhodit. Tak to je top. Ok, získáte za to 25. Ten zvuk, co to dělá? Co? To je top! To je hodně dobrý. Dobrý, a za to fakt získáš prostě coiny, hej, takže jo? Jo, to... a máš XP bar, kde máš level, to. Jo. No, jakoby jak jsi silnej v podstatě. A takže reálně fakt, to evidentně bude dělaný tím stylem, že čím víc máš level právě toho, jakoby, jak to říct, ten level té síly, tak v podstatě podle toho budeš moci potom být tak velký, víš co, a takhle. Jasný. To vypadá fakt dobře, jež Martin, ty tady všechno berete, nic není, boha! Si se spavnuje, to všechno tamhle nahoře, že jo? Počkej. To je pěkně jako na prd, co si budem. A hlavně dobrý, že ty tříkolky, to jsou v podstatě toho z toho, jak jsme Ahoj, tady na vláčku. Jak ses tam dostal, ty? Parchant. To říkáme tomu parkour. Jo takhle, tak to neumím, no. Ok, hej, a Martin už má teda 675, takže už si může jít koupit, myslím, že prvního peta, tam by myslím, že samozřejmě za 500, že jo, klasika. Přesně tak. Tady po Martinovi jsem chtěl hodit kostku, ale on se nespavnuje, to je takový špatný celkem. No to je blbý, že to něco jako nemůže dávat damage, ale počkej, já se otevřu první vejce. Jo, a to tam... Guardiana. Guardiana. A speed. Oh, nice. Takže budeš trošičku rychlejší, aspoň, něco aspoň, nice. Já už mám 600, takže já si půjdu taky koupit něco. A cítíš se už větší nebo ne? Mně furt přijde, že jsme furt stejně velký, jako. Koukni se na kejpu, můžeš to indikovat podle kejpy a mně se ta kejpa zvětšuje. Jo? Ano, zvyšuje se mi ta pozice té kejpy.
No zajímavý, tak okej. Tý kápě, počkej, co tam máš? Kápě. Oh, já mám draka! Feeling, co je draka? Já mám luck! Oh. Ale kámo, pojď se kouknu, ten dráček je top. Ten dráček je fakt dobrý. Počkej. Oh, to vypadá malý jen prostě dráček. Top. Prostě vypadá fakt super. Je, lidi, by the way, sorač, mi tady furt vychlepou nějaký aktualizace, což je teda pěkně na prd, takže tady bych chvilku a tady všechno ještě povypínám. Dobrý, jsme zpátky, už to tady teda konečně máme, tady, fakt, musím, že ten drak vypadá fakt suprově, teda jako nečekal jsem takovýhle, prostě máte ender draka takhle, ale jelikož mám teda luck už z toho, tak bych teda reálně z toho měl dostávat více peněz, ne? Jo, já dostávám 100 pádů za to. Jump boost. No za nějaký určitý věci dostávám. Já můžu teď asi letět na ty kostky. Cože ty? Jak si to jako představuješ? Ale já už nepotřebuju lézt na to, abych se dostal na ten vlak. Ty nice. Jeden, to ne, nic takového, to není moc dobré. Hele, já mám 1100, takže já jdu koupit rovnou další taky nějakou věc. Jo, běž koupit peta, počkej, já jsem se dostal do pavučin. Kolik máš reálně teďko ten strange? 20, 30. Já mám 24, mám dalšího draka, Ježíš Maria. Ach jo, tak nic, tak kupujeme ještě jedno, ještě posledního teda peta. Prosím, to nejde. Co to je? Guardian? Ne? Jump boost to je, ale... Magma Q? Ty máš Magma Q bude na jumpu? Ty máš... Co mám já? To je on. Pomoc. Reálně nevím, co to sakra je, no ale... A nevím hlavně kam... Jo, mám ty draky, dobrý. Jo, no, takže mám tím... další tohleto. Jo, počkej, ty už dostáváš... Počkej, co to by se to dává za každýho draka. Počkej, jako mám reálně víc peněz jako za každýho draka? Ty máš stovku. No, počkej. Ale... No, to sice jo, ale jako by to se mělo už předtím za toho jednoho draka. Jo, takhle, tak nic. Martine? No? Koukej se, prosím tě, jo? Dívej se. Tohle to je fakt divný. To je fakt divný! Že prostě ty reálně si nasedneš do týhletý blbosti a sedíš v tom. Jo, to je v pohodě. Počkej, kostka? Ne, počkej. Sedni si do tohohle. Ne. A škoda. Ježiši Kriste, tak to je kravina. Ok, já jsem dala koupit taky ještě nějaký ty pety, a hlavně já potřebuji jídlo, jo, já nemám třeba vůbec, no už jaksi umírám z toho. To není moc dobrý, rychle nějaký hranolky. Dej mi hranolky, dobrý, ještě potřebuji, tak no, tak asi to můžu nakoupit, mám 8 hranolek, tak. Ty hranolky já vypadají dobře na modelovaně, to se mi celkem jako reálně líbí, jak vypadají. OK, dobré, takhle, za 500 kupujem další vajco. Mám Guardiana, takže to je speed, si říkal, viď? Takže tím jo, pádem myslím, mám... že jo. Jo, je to speed, a takže tím pádem mám, jo, všechny tři, ty první, takže paráda. Ježiši, tak nic. Tak počkej, tak já potřebuju teď vlastně jenom ten luck. Jo, ty potřebuješ luck, no. Já jsem se teďko koukal, co v podstatě momentálně potřebujeme teda na další zónu. Tak na, v další zóně momentálně, další zóna stojí 5000. Další Guardian. A malej gremlin, tak nic. No, gremlina mám já, no. Já jsem, ale, jako reálně teda 5 táců, teda to se mi jako nechce teďko tady jako šetřit, to je jako fakt jako velká pálka, co si budem. Nebo aspoň mi to teda tak přijde teda, já nevím. Já si možná rozbil tohletu hru. Ačkej. Jak? Jak jsi to rozbil, Martine? Vidíte to lidi, Martin to rozbíjí. Co jsi udělal? Počkej, koukni se na můj kápy. Jo, dobrý, už je to v pořádku, tak nic. Já jsem si myslel, že jsem si omylem zvolil jako klasický player model. Jo, takhle. Fuh, dobrý. OK. To je dobře, že to Martin nerozbil. Dobrý, tady jsem. Šup. Tyva, hej, ty to můžeš naházet nad sebe, moc to stejně spavne, že jo? Přesně tak. To jde docela rychle ty krásy, už mám 2600. No šetři na další zónu, já si jdu kupovat vejce. Jak jakože šetři na další zónu, cože? Ty kupuješ ale... další zónu, máš prachy?
sakra, ty, to není moc dobrý tohleto. Tady má jako... drak. Máš draka? Konečně máš tlak, jo? No, konečně. Nice. Mě by reálně zajímalo, co budem teda v té další zóně jako brát potom, protože, no, s čím budem házet? A já si myslím, že fakt to budou činky nějaký, ale to budou jakoby tři věci, takže to budou činky. Co tam to dal? Proč máš mínus? Jo, ty jsi nakoupil ty... Ježišmarja! Já to rozbil, omegalul. Proč má prostě mínus... 600? Jo, počkej. Co? A já už jsem zjistil, jak se dostat nahoru. Počkej, kam nahoru? Jo, tamhle. Na tu kostku. Jo, já jsem se bugnul, paráda. Já jsem v mračnech. Ty jsi povučině, no. Ano, krásné bílé. Tak, okej. Tohoto všechno dám pryč. A už mluvím skoro 15. To je pěkně nice. Ale budu se muset najíst. Rychle. Další v podstatě peti stojí dva táci, takže ty pety potom teda asi nakoupíme. Ale asi až v příštím díle, protože to bude zase jako trošičku na díl zase, než to vyděláme. Ale již v té další zóně to zase nebude tak těžký, si myslím možná ani. Nebude. Tam už to podle mě, no teoreticky, jestli náhodou tam nebude nějaký limit. By the way, kolik máš teď buffness? 78. Jo, 91. 91, no. Zajímavé, že no, já jsem si teď docela nafarmil tady nahoře, no. Jo? Já mám jakoby víc peněz, ale ty máš víc ten buffness, no. Já mám 83. No, okej, okay, hej, mám teda 5 táců, tak no. Já si myslím, že tady to můžeme asi krásně ukončit. Zase. Lidi, přesně, tak. Příště půjdeme do další zóny. A budeme kupovat zase nový pety. A pak se to totálně rozjede prej s těma autama, to na 100% bude dobré. Jak to táhne s tebou? Okej, dobře no, tak. Jo, tady Martin, který tahá sebou nějakou tady prolejzačku, nebo co? To není prolejzačka, to je nějaká, ještě má k tomu ty hranolky v rukách. Okej. Dobře no, tak jo, tak. Tady si to dneska skončíme, doufám, že se vám velice líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme ještě k příštímu nějakého dalšího simulátoru zase. Tady zatím, čus. Ahoj.